tohle je ten nejlepší vanblok na světě. Ohnivej vanblok. Jak ohnivej? Ty jeden ohniváku, ledovej je lepší. Ledovej teda není v žádném případě lepší, ohnivej je nejlepší, že jo, kide? Fuck jo, ohniv to úplně tlapne, abych ho uvazil svým stlomem. Ty máš přírodní, ten je trapnej, přírodní vanblok je na nic. Ne, přeámen země. No mě zajímá, jak si vyrobíte nástroje, nubové. No jako, to si asi nevyrobíme, každopádně můj vanblok je nejlepší, jeho rozšířím tolik, že to bude úplně ten nejvíc epický ohnivej vanblok a budete mi závidět, že tady bydlím a budete chtít bydlet taky. A proč by tam chtěl bydlet, když se taková bude pálit? A já udělám nějaký hustý barák, kde bude všude láva jako dekorace. Hej, co děláš ty? Jeden z vodáku ledováku. Hážu po tobě sněhové koule, se uklidni, aby si náhodou neroztopil. To se vlastně roztopím já. A co bude dělat, až tam bude teplo? To teda nevím, asi si udělám klimatizaci z lávy. Každopádně ten z nás dopostaví nejlepší stavbu, tak element jeho vyhrává. A já vím, že už to budu já, takže ani nemusíte stavět, nubové. Tak to bylo celkem vtipný, ale já to vyhraju, takže čau. Kde ty nemáš šanci vyhrát, co jako budeš stavět? No, si udělám nějakou zahládku, pak zevěný domecek a uvidíme se všechno. Já si budu stavět jakoby sopku, ale na jednom bloku nějakou levitující, to bude hustý, ne? Jo, levitující sopku, a s kama vybrala tu lávu? Asi z nějaké zásobárny lávy, tam bude nějaká petláhev plná lávy a z této poteče. Petláhev se ti roztopí. To je úplně hlupá, jako nevíš, že petláhev se roztopí při tak vysoký teplotě, ani neví, odkud je láva bez tak. Láva, no tak láva, jako já vím, že třeba lávová omáčka znamená, že je hodně pálivá, čili omáčka, tak není to třeba z nějaké čili papričky, jako by udělaný ta láva, že to tolik pálí? Co mele, co to je, ten život neslyšel, že lávová omáčka. Že existuje lávově pálivá omáčka ve skasi a je hrozně moc pálivá. Existuje pálivá omáčka, ale není z lávy. Mimochodem, víš, co je tady tohle? Co jako? Ty tvoje bloky. Magma. Okay, to víš, ale víš, jak je rozdíl mezi tady tímhle a tady tímhle. Jak to mám vědět? Já nejsem vědec jak my a ty jsi mě asi platíš s mojí holkou. Když sopka vybouchne, tak to, co je v ní, se jmenuje láva a to, co je potom na zemi, takové stvrdnuté, se jmenuje magma a potom, když to vychladne, tak z toho vznikne obsidian. Blá, nikdo ty tvoje chytrý keci nezajímají, pary radši stavět. A když tomu obsidianovi dám bombu, tak bude brečet. To nebylo vtipný. Bylo, já jsem se zasmál, to byl ohnivej vtip. No, to bylo mega vtipný, tvoje bomba je strašně slabá, horníku, ať oveskas neotravuje, on moc prudí. Jo, tak já jdu uklidnit, já to tady trošku roztopím. No, já si myslím, že to tady pokadíš. Jo, teďka tady trošku bude smrdět. Ne, on to fakt žal udělá, přestaň. Kouně, ti to potom jezdí, to takový záhod ledovej. Jo, dívej, dáme závody. Nemůžeš přestat se tady klouzat s těma, ještě si víc nebudeš na tom klouzat tím pádem. Jak to jezdí, to je fakt super. Jako vypadá to fakt dobře, i když to jsou takový podle mě záchody z budoucnosti, že to nebude se používat voda, ale led a potom ledu to sklouzne, ty jako používáš takový záchody, ne oveska se. Ne, to většinou hodím za strom. No, ale ty nebudeš mít teď strom na tom svém vanbloku, ty na tom svém vanbloku máš jenom led. Můžeš přestat mi tady skákat. Ej, mě to baví. Tak jako on má asi průjem, ne, horníku? Jo, počkej, chceme čurat. Fuj, čuranky, ne, to pak bude smrdět, ble. Prostázíš dolů, co ještě jako spadne na hlavu. Oveska si, co budeš vůbec stavět? Uvidím. Co tady děláš? Fuj, já tady nechci žádnou vodu. Dám ti tady sníh se aspoň umí. Ten základ bude obrovský ledovec. No, to dává smysl, když jsi jakoby ledovej. Jako pořád lepší, kdyby to bylo třeba obrovský magma blok. To by nedávalo totiž smysl, protože já jsem jakoby lávovej. Chápeš? To by dávalo smysl, jako existuje magma blok, takový ten obrovský mob a ten je čtverec. Jako jo, ale není to ledový, co na tom nechápeš? Jo, to jo. A tak to proč bych to stavěl? No právě, že by to nedávalo smysl. Okej, ale však ty děláš sopku. Já jo, ale to odpovídá mýmu elementu, kde co budeš vůbec stavět ty? Nejdřív se udělám takový lesík, kde bude stupní cesta. Okej, jako do tvého baráku se bude chodit lesem? No, menší lesík, to není úplně les obří nějakej. To je docela chytrý, a co děláš vůbec ty horníku, ty máš takovou planetu, už tam vidím, kulatou. No, to bude taková základna horníku, tady bude strašně moc. Základna! Fuj, to bude trošku jako veřejný záchody smrdět, asi bych řekl.
co si to dovoluješ? Jo, jako jenom horníci hodně chodí kadit, takže to bude podle mě jako hodně, no, no vy víte co. Ty máš něco proti horníku? Nemám, ovečka si prej nemá rád. I co, ovečka si? Co? Ty nemáš rád horníky? Kdo to říkal? Bouchal. No tak ten si zase vymýšlí, jako záleží, jak se chováte v ten daný moment. Oho, takže ty máš něco proti horníku. Ne, tak vy většinou, podívej se, co většinou děláš ty prostě přijdeš, uděláš hnusné věci a zase odejdeš. Co, já fakt smutné, myslím, že jsme kámošti. Jako jsme, a tak mohl by si přestat s tím, ne? To je naše tradice, ve zdrojme lidi, to je slušnost. No se nedivě, že máš nula kamarádů. Já jsem jeho kamarád. Já taky, co to říká, co ve zkáze, hned jsem omluv. Tak jo, Bouchal, když jsi tak jeho velký kamarád horníku, Bouchal chce, abys ho navštívil. Jo, tak to bych asi měl, že? Jako mě nevadí, když přijdeš na návštívu, ale ještě to nemám hotově, podle mě bys měl počkat, než to dodělám, abys nepřišel jakoby do prázdného baráku, to bylo trapný a škoda. Ztráta tvýho drahocenýho hornického času, jakoby toho bych počkal. Jo, to je pravda, to asi, já na to asi počkám, no. Horníku, pojď potom nahoru, mám tady pro tebe mléko a třešně, třešňový dort, třešňovou pomazánku, to si užiješ, hlavně to zkombinuj všechno najednou. A nemáš tam nějakou kaši, hrachovou? Hrachovou kaši ne, ale to si počkej, to z tebe bude hrachová kaše. Počkej, nepokud jsi tady z téhle kombinace ideál. Nevím, chceš to zkusit ty? Já jíst nebudu, ale ovezka si víš, že ty jsi to jakoby všechno zmrazl, takže z toho zmrzlej na z toho mlíka. Tak se ho rozmrazíš na jeho ostrově. Jako, to asi to postupem času roste, ale to bude hrozně studený a nedokáže to pít přes toho kostka ledu. Hlavně on jakmile si to dá, tak půjde k tobě na návštěvu a tam to všechno provede. Už jsem tady. A to jídlo máš tam, horníku. A jo, tak to bych si dal, pojď sem. Mňam. Papkej. A potom běž na návštěvu. Ke komu? No ke Veskasovi. Bouchalovi, vím kam je, ne? A jo, k Bouchalovi, to s tom, že pěkně spálit, ty ovinka. Jo. Jako jo, můžu spalovat, teď udělám záchod speciálně. Kam budeš chodit kadit, ono to bude rovnou spalovat. No já si myslím, že mě se chce asi teďka, už to cítím. No ty nejseš u mě pořád. Já jdu přes krův ostrov, promiň, už to jde ven. No po, co to je, to klidně uklidím, to nevadí, příroda má lada bobky. Jako horníky to pohnojil, to je v pohodě, ne? Fuj, horníku, kolik tady to na tom mým bloku je? Já za to nemůžu, podívej se na to, to je spoušť. Jo, je to fakt hodně velká spoušť, ovečka si to zbudá za jídlo! No, mix? No, to jídlo není vůbec, to bys takhle neměl kombinovat podle mě mlíko a třešně. Ale kdo by to řekl, jak jsem to mohl vědět přece? Ej, počkej, to je něco silného, teďka to chce ven. Horníku, kde seš? Tady nahoře. Co to, fuj! Promiň. Už prosím odejdi, kamaráde. Já už jsem hotovej. No, můžeš už odejít? Jasný. Rád jsem tě viděl. Já zase někdy přijdu, jestli mi oveska zdá nějaký jídlo. Jo, oveska si vidíš? Jak jsem se k němu choval hezky, je to můj kamarád. A i přesto, že měl střevní problémy, tak jsem ho tady uvítal. Mohl se tady zajít na záchod a tak. A budeš to uklízet, jo? Jako budu muset, já to můžu spálit tím, že se to dotknu. O můj bože, no tak to jsem netušil, že tam udělá až tak moc. No podívej se, hlavně co je nad tebou. Co je nade mnou? O můj, jak to dokázal? Nevím, jak se to do něj všechno vežlo, ale udělal to, no. Ale jak to dokázal dělat vertikálně, aby to stalo ve vzduchu jako planeta? No on jakože se zadkem natočil takhle nahoru a vyprdl ten prd nahoru. Zvláštní, no on vytvořil dvě planety už. To jo, a co si postavil vůbec, si to ještě moc nemáš. Mám spodek, že to zabralo strašně moc času, ty máš jenom čtverec a máš začátek sopky. Jako jo, ale snažím se, budeš tam mít vodu. Když ten led roztaje, tak potom bude voda, nicméně víš, co mi napadlo? No, co? On z dvou půlek vytvořil dvě planety. On nevytvořil dvě, on vytvořil jenom jednu tady tu hnědou a pak ještě, jo, vlastně máš pravdu. To byl dobrý oveskaci. Že jo, vy ten vtip chápete. Jo, ten byl dobrý. No, jsem to tam nepochopil, vysvětlíš mě to prosím. Tak jo, dívej se, jo. No. Jdu k tobě já se tak na tebe otočím, podívej se, jak vypadám. No, normálně vypadá. No, to jsou dvě planety a horník pomocí tady těch dvou planet vytvořil dvě planety další, jakoby. Co? Jak jako vytvořil planety? Ty jsi moc mladý, asi kide. No, on myslí, že jako zadek vypadá jako planeta. To nevypadá, můj zadek nevypadá jako planeta, chce to vidět.
Jo, já chci vidět. Já si neky, proč bych chtěl vidět tvůj zadek? Já nevím, to se nevypadá jako planeta, já ti to ukážu, důkaz. Kde můžu vidět, prosím? Já ho nechci vidět, kde ovečka si nekoukej, jestli tam ukazuje zadek. Tak se pojď podívat ho, tady na slom. Jo, ukáž. Vidíš mě, jo, tady si sunám kalhoty a dívej. Já si čuchnu, počkej. Však se tam díváš, říkáš, tam chodit nebudeš. A mě jenom zajímá, co budu dělat. Voní hezky. Jo, to voní fakt výborně, bych si ho mě dal. No jak jako dal zadek? No to co je v něm? Tak to je celkem nechutně, mám jiná svý chutě. A jaký? Jaká nechápu, proč horníky bobky, je to fakt odporný. On je nej, on neprodukuje, ne? Tam je rozdíl. On je podle mě i každopádně teď bude probíhat demolice toho největšího bobku na světě. Koukněte, tady to je ten bobek, já to nám TNTčka. A nechám ho odpálit, BOOM! Ne, prosím, kdy tebe všude. No, jako bude, no, to mi nevadí. Ani tolik TNTček ho nezničil, on tady pořád zůstal horníku. A to jste vše roznese, když to vybuchne, to bude OSK se všude u všech. Jako to asi bude, ale lepší, než aby to tady zůstalo mě. Ne, on zase přišel ke mně. Už to vybuchuje a proč mám ty dorty, horníku? Nebo to jsi mi tam dal ty OSKasy? Já, myslím, že jsem byl pryč, jak on zase přeletěl jeho bombardujícím nástrojem. Já jsem tam nebyl, to opravdu o toho bouchal, já to říkal. Jako to je možný, že to letělo od něj, no, OSKase. Prostě ty bobky, to je normální, takže tady bude smrdět. Sorry kide, já jsem to musel zdemolovat, promiň. Asi tě taky pokadím, aby se tam měl celý pokaděný. Hej, už nikdo nebude kadit, nebo vám dáme bancoveska sem. Kide, prosím, běž tam, já chci je tvůj výtvor. Já mám nápad, kide, a horníku, co jsme udělali globální bombardování bouchala? Jo, a čím? No ty víš čím, přece normálně jakože jsme letěli jak letadla a pouštěli to. Jo, taky jo, udělám to teď. Ne, nebude se to dělat tady v té mé sobce, co já stavím sobě dát i bydlet, nebo tam luxusní barák. No ne, my se tam nebudou cítit ty bobky. Až to postaví, tak na ním přeletíme, rychlově. Tak jo. Co jsem to slyšel? Nic si neslyšel a neposlouchej cizí konverzaci. Jo, to je neslušné. Co je šeptem, to je čertem a proto mluvíme na hlas. Mamka mi to taky říká, že to nemám poslouchat, když se bavili o tom, jak nás soused hrozně smrdí. Jo, o tom se neposlouchá. Počkat, a vy jako bydlíte vedle horníka? No já nevím, mamka se přestěhovala do nějakého domu takovýho slomovýho na jeden týden. Oveska si, jasně, ten tvůj dort a úplně se potom zamrzl. No já ti neříkám, že ti z toho nic nebude, to je tvoje chyba, ten led zmizí postupně. Jako já to tady vykopu, ale ty dorty nebudu jíst, foj! Co, tak se je znič, já je můžu kdykoliv navařit zase. Ale chápeš, že já nejsem žádný ledovač, i kdyby jsi dal ohnivý dorty, jak to si dám, ale kdo by jedl hnusný studený dorty. Dorty jsou jakoby cukrový a cukrový je dobrý, když je teplý, ale kdo by jedl rád studený cukrový? Já bych si dal studený. Chceš jo, no dorty jakoby jsou chlazené, víš co, oni jsou v ledničkách, nicméně já si nejsem jistý, jestli by se to náhodou mělo vyrovnat, když ty jsi teplý a sníž něco chladného, tak se to prostě vynuluje, ne? No jako jo, ale pak je to voda a nevím, jakou to má teplotu. No ta voda bude taky teplá tím pádem, když vedle toho bude stát. A to jí mám pak vypít? No, ona se vypaří přece a vzniknou z toho mraky. Ty pak jakoby kidovi zalijou zahrádku. Jo a jo, tak my vlastně my si takhle všichni navzájem pomáháme. Ne, já pomáhat vám nebudu. Proč? Protože sám už to mám teď hodně na práci, musím tady postavit obří lávovou podlahu, prostě musím hrozně moc makat a vy mě rozptylujete a marníte mým drahocenným ohnivým časem. Já chápu, že vy lady jako nemáte nic na práci, ale já jako láva musím furt makat. Až se z tebe kouří, že? Jo, já pracuji tak tvrdě, že se mě až kouří. Vem si, že je jako oheň, tak musím prostě zapalovat různý věci, ohřívá se na mě jídlo, co se dělá s ledem? Vůbec nic, možná tak zmrzlina. Co? Já jsem ten důvod, proč jídlo vydrží. Jakoby já tak mohl bych mít čerstvý jídlo, nemusím ho dávat do ledničky. Jo, ty jíš tak čerstvé, ty si nakoupíš jedenkrát v pondělí, koupíš si tak 40 burgerů a potom si to necháváš v ledničce. Jako to je pravda, ale díky Kidovi máme to jídlo vůbec. Okej, tak Kid je taky užitečný, ale horník není úplně užitečný, si myslím. Cože, já nejsem užitečný. Tak jako jaký je jídlo z kamení horníku, vůbec žádný. A co z bobku? Ale zase je pravda, kdybychom neměli kámen, jak rozděláme oheň v tom prvním případě. A jak zabijeme nějaké zvířata? Asi bys ten oheň udělal na stromě, ne? Chápeš, dřevo hoří. A jo, vlastně mi to. A jo. No ale tak bychom neměli čím zabít ty zvířata, jedině tyčkou. Ale jak bys tu tyčku chtěl naostřit? Jak? No asi bych ji naostřil, takže bych ji opaloval ze strany jakoby nad ohněm a postupně by se z toho vytvořila špička. To je hloupost. A nebo oled, když led může být taky tvrdý jako kámen. A jo. No jako asi by to šlo. Tak horník je fakt ničemu. Kdy
rozhodně souhlasí, že je horník zbytečný. No to rozhodně není zbytečný, sám se zbytečný. Jo, přesně, když má pravdu. A tak jako na jaký jídlo je dobrý horník vůbec na nic? No to je dobrý ty. No na mě se třeba to jídlo dá upéct a uvařit a usmažit. To je smutný. Ty jsi takhle za dobrý na seblání peněz od mě. Wow. Co ty jako povídáš, když to s tím vůbec nesouvisí? No co, já říkám jen pravdu. Ne, to není pravda, já peníze nežebrám, já mě ráda dává sama od sebe, protože mě miluje a ty nikoho takového nemáš, kdo by tě měl tak rád jako my, a takže mi závidíš a proto jsi tak nepříjemný. To je nějaký ukecanej dneska. Jo, protože mě urážíš, mě to vadí. Mě vadí, že dýcháš. A co mám jako přestat dýchat? No, já jsem mi byl klid a neříkal bys nějaký klaviny. To je pravda. Tak já už nebudu mluvit, zadržím teď dech. A už nebudu mluvit! To nevydrží ani 5 sekund, však ty začneš instantně mluvit a začneš si stěžovat. Nicméně, když jsme hráli Roblox a tam byly holky, jo, a jako úkolem je bylo pusinkovat, ale on má Miu přece a on to stejně dělal. No, ví o tom Mia, že bych jí to možná řekl. No, Mia tam byla. Ona došla až ke konci, ty tam byl vlastně taky horníku, že ona došla až ke konci a zjistila, že pusinkovala jenom jednu, ale on je pusinkoval tak 50 minimálně. Tak to by jí někdo měl říct, co ten bouchal vyváděl, ne? No, ona to pak zjistila, že jo. Co, no, jak to s tím pořád je, to nechápu. Já nevím, ona si podle mě myslí, že to byla nějaká náhodná pusa, nebo nevím, co jí řekl bouchal. Já už ten nož neudržím. Horníku, běž k němu založit bomby, ať musí zadržet dech znova. A jo, to jich mohl, co takový malý bombičky, ale potřebuji nějaký jídlo, to jich nejde. Já už nemůžu, prosím, už znovu dech zadržet, nechceš se održet aspoň půl minuty. No potřebuji jídlo nějakého, dneska si já to jak neudělám. Zase chceš tu klasiku? Něco lepšího, já to prostě takhle na povel neudělám. No tak počkej, buď si můžeš dát tenhle dort, ale ten tě trošku zmrazí, nevím, jestli to náhodou nemá opačný efekt, že to všechno zmrzne v těle. No to radši ne, to není dobrý nápad. Zkusím něco vymyslet, něco uvařit. Jako můžu ti dát melouny chlazené. No, potřebuji něco normální teploty. Něco normální teploty. Čokoláda zmrzlina a ty si necháš vokou u sebe. Jo, čokoláda taky, jo, to beru. A ještě něco k tomu, opět něco strašného, co by mi mohlo zmíchat k tomu. Můj bože. Hej, kde nemáš náhodou nějaké ovoce, nějaké hnusné, co smrdí a takové různé věci? Já mám hodně ovoce. No, já si tady vezmu třeba kiwi, můžu si zabrat. Jo, já bych si klidně dal to, kolik chceš si ve mně, to je fakt jedno, jako když to je to dobrou věc. Máš tam na ní zveře, já tě opravím za odměnu, dík. Jo, v pohodě, nevadí. Ty jsi měl nakřivo, víš, tady máš ty kiwi, nevím, jestli to je dobrá kombinace, zkus to. Ukáž, no jo, to je hnusný, No, už se mi trošku chce. Co tam jako děláte, já jsem vás viděl. Ještě něco vodovýho nějakýho, nevím, něco kapalnýho by to chtělo. Kapalnýho, shake? Jo, nějaký úplně hnusný mi dej. No, jako čokoládový, ale je tam led, tak můžeš zase počkat. Nebo ti tam, já ti udělám tříšť, počkej. Vydej to tady do ohně, rychle. Já ti udělám tříšť, ona se roztaje. A to by možná mohlo fungovat. To nebudu dávat do ohně, normálně já to dám vedle něho. Jo, jo. Dobrý, to se roztaje, vidíš. Jo, už to je dobrý, perfektní. Mňam, teď to dám, a co teď? Já nevím, už se něco děje. Už tam cítím, jak to tam bubá, za chvíli to vypukne, nechci, aby to bylo tady. Tak počkej, ještě si musíš zacvičit. Uděj to, dělej sedy dřepy, takhle to, kdyby pohybuješ tím břichem, ono to pro mě vyvolá. Abych to neudělal tady, já nechci na mém ostrově. No tak tam, uděj to zrovna, hej, on se dívá. Já se jdu pracvičit, bouchale, ne, nejdeš je mě cvičit, ty jsi jedlo. Já zkusím dělat salto, jo. A co je na tom, že jedl přece? Salto, počkej, nejde. Můj bože, horníku! Měl ty balák, bouchale, co děláš? Promiň, kde? To se moc omlouvám. Nejde, ještě jedna. To bylo dobrý, už jsem venku. Díko, hezka si. Dobrý. To je hrozný, bouchale, co to vyvádíš? Promiň, já se to nemůžu, je to tak silný, už by ti to nemělo hořit, to se snažím opravit, už je to v pohodě, ne? No, teďka za tím, jo, snad jo. Jestli to nezazelo víc, já si říkal, co to je za dým. Oši, máte štěstí, že tu je voda. Kdy viděl jsi to na bocha u sebe, to je nechuťárna. Jako ty dobří bobky. Jo, to bocha udělal prý sám. Co, to je fakt nechutné. Ne, to jsem neudělal, já to by tady udělal horník a já jdu odpálit, já prostě zdemoluju. Já tady budu odpálit TNTčka, tak si dávejte bacha, ať vám to neodpálím, jo, protože jako mě to nemůže zničit, to mám tak odolný, že se mi to vůbec nezničí, ale ať se to nezničí vám, mě to je jedno, nemáte mi škodit. No to každý jsme mít bobky na svém ostrově, kvůli tobě. To mě už úplně jedno, vyškodíte mě, tak mě to nezajímá. My neškodíme, to je příjemné.
přírodní věc. Ne, vy jste se domluvili, ty jsi ho nakrmil u Veskes, já to celý sledoval, ty jsi mu dal to nejvíc hnusné jídlo, aby se co nejvíc pokadil. A pak to udělá mě nad ostrov, když to je nechutný, jako. La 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 la, nahlaž mě. A komu ti mám jako asi nahlásit? No nevím, no právě, že to není to proti pravidlům žádných. Jo, není to proti žádným pravidlům, tak nebreč ty nube. Je to proti pravidlům kamarádství, postratit na odpálem ostrovky jde. Ty jsi úplný děcko hloupý, zase můj dům. A promiň, kidy, tak jako my už teď to nedějete, že mi kadíte nad hlavu, abych to nemusel odpalovat. Co jsi to udělal, kidy, má dumky, tak jo. Kidiasek. Já tady stavím jako svůj dům a mě to už padlují z nic, to není vůbec fel. To bys mu měl opravit, bouchala. Já nemůžu stavit za prvé tady s těma blokama, co staví on, by začali znova hořet, a za druhé, kidy, měl si říct, ať to nedělají, že riskujou. A co kdy za to nemůže? Ty jsi mi zničili můj les, víš, kolik to dalo pláce. Ale prosím, mě to znovu vystavíš, kde klídek. To je špatný strom, sorry, kdy já nevěděl, že to je, no to je jedno. To je jedno, stejně už to bylo nejkláznější, co to kde bylo. Já už tu kuchyni znovu dělat nebudu, já musím zadělat ten strom nahoře. No to bude v pohodě, kde klídek. Ty to zničil, já budu asi blécet, to řeknu mamce. No, ty budeš brečet, tak se rozbreč. No, já nebudu brečet. Ne, kdy nebreč, bocha, já vím, že bocha je zlej, ale on... O tak nemyslel. Počkej, kyďáku, počkej. Stopni si baraku, že brečí, já tě vyfotím a pošlu to my. Jo, tak jo, počkej, to musíme nahlát, tak to vypadá hodně reálně. Tak jo, já to natočím a ty začni brečet, že... A říkej, bouka, ale proč třeba? Tak jo, jsem připravený. 3, 2, 1, teď. Bouka, ale proč, co jsi to udělal? Počkej, ty nám bouchala. Tak jo, a že ho bije, kida, třeba. Jo. A co dá do ruky, počkám na nějaký meč? Je počkej, jo, já napíšu teďka Mie, že sleduj, Bouchal šikanuje kida, odpál mu barak. Tak jo, počkej, tohle ještě, kide, tu udělám fotku. Kide, z té strany to pálí. Jaký mám jít strany, semka? Tady. Tak jo, já to udělám takhle, jdu jí to poslat. Bouchal se nebyl, no, nemohli, prostě odpál z barak. Bouchal mlátí kida. Co tady děláš? A tu fotku mám stejně. Já jsem na tom videu vidět, já jsem stál celou dobu tady. Ne, nejsi. Ne, ty stál tady vevnitř. Ne, já to musím smázat, to fakt neviděl, to musím smázat. A tu první fotku mám. O můj bože, vy jste strašně zlí. Uvidíte, že můj element vyhraje, budou to být nejlepší nubové. No to určitě. A jak to jako vyhraje? No budeme hlasovat, kdo dostane nejvíc bodů. No tak to ty nebudeš. To by tam 0 bodů jsem z principu. Jo, zničil si kodový barák, to se nedělá. Jako zničil jsem mu to, ale bylo to omylem, no. Kdo povolil používat TNTčka? Jo, to je zakázané. No, ale TNTčka se zapaluje jakoby ohněm, takže kdo to udělal? Zase TNTčko bouchá. Zase. To není vtipný bouchá, už to fakt ne. A zase, co to je? Hej, nechte toho víte, jaká mi je zima. Já si umrznu. Už jenom máš dostatečně ohně. Fuj, teď je tady voda oveska, to je nechutný. Chceš ještě něco? Ne, už mi se neplivě ten tvůj trapný led. To třeba ledový meteorit. Ne, už nic s ledem, když mi to zničí tu sopku. Co to je ledový meteorit? Tak před hodnocení to tam hodím. A co jsi říkal? Že před hodnocení to tam hodím, neslyšel jsi mě. Počkej, ty jako na mě zautočíš? Já to nechtě hodím, protože mi to vyklouzne z ruky. To nic takového, prosím, nedělej, to není od tebe hezký, prosím. Uvidíme. Já bych se zal mluvit kidovi. Kdy já se tím osamluvám, že jsem to zničil, odpustíš mi? Ne, tobě nikdy už neodpustím, bude mi 0 bodů. To tam nebudu, ovečka si nechci se společně spojit proti horníkovi a kidovi. Ne, jako mě se líbí, ten tvůj element je stejný na nic, jako kid má jídlo, víš co, on je taky hodně důležitý. Ale mě tam má třešně a to je palivo pro horníka. No, ale jako já jsem taky hodně důležitý, jako já vám budu pomáhat, prosím. Jak by se jako třeba horník beze mě vypálil orečka, vůbec? Jo, vůbec, fakt? No, jak by se vypálil bez ohně? No, mě bych tam je krumpač, efficience, neměl bych tam silk touch. A víš, co mi napadlo, kdyby jsme třeba zebrali železo a já bych ho schladil tak na minus třeba 1000, tak by se to dalo nějak opravovat. A jo, to je dobrý nápad. Ne, to nedává smysl, veska si zapojím ten tvůj mini mozek. Dává, dívej se třeba, když dáš, to je stejně jak z vodu, když dáš vodu do mražáku, tak ona zmrzne a potom ji můžeš rozpůlit. No, ale orečko už tvrdý je samo od sebe. Jo, tak buď můžeš rozmlátit to orečko už takhle.
a nebo ho zmrazit nějak a potom ho naostřit. Ale chápeš, že výhoda toho, že je to dostavený, je, že to můžeš jakoby vylít a udělat z toho ingot, což nemůžeš tím, že to budeš rozmlacovat. No co by byl ingot, já neinvestuju do zlata. No ale mohl bys si třeba udělat krumpáč železnej nebo zlatý. No nevím. Ovečka, si nechceš přiznat, že mám prostě pravdu, no? Ne, radši ne, nemáš. Kde, že mám pravdu? No, to nepřizná, že mám pravdu. Nikdo ti to nepřizná, že máš pravdu, jsi jedna versus tři. Kde, ale co bych musel udělat, abys byl na mé straně? Nevím, zase jdeme milat, chodí se mnou. A když s tebou bude chodit Mia, tak jako mi dáš 10 bodů? Možná, musíte s ní rozvíst. Rozvíz mi, nejsme manželé. Tak jako za nechatý být. A co jim mám jako říct důvod toho, že se s ním přestávám bavit? To nevím, to myslím sám, já ten říkám podmínky. Hej bocha, ti poradím, řekni, že je hnusná. Podle mě to, kdybych říkal, tak to nebude stačit, ona mě má fakt hodně ráda. No to by stačilo. Bude, já si myslím, že horník mluví z vlastní zkušenosti. Ty si říkáš, že je hnusná horníku? No, říkal jsem to tvojí mámě, potom je odmítla. Počkej, a ty jsi jako chtěl mojí mámu? Jo, co je na to špatnýho? Nesmíš jí balit, když jsem tam zároveň já? A jo, to je pravda. To neznamená, že to není musíš stále zkoušet. Jako chtíte, to je celkem divný, horníku. Já myslím, že to je meta. A můj bože, horníku, jsi fakt divnej. No co je na tom divný, jo? Ty jsi divný, že tady zapojíš baráky ostatních. To bylo omylem a vy jste mi to záměrně zničili, jo? To, co děláte vy, je milionkrát horší, protože to moje bylo omylem a vy jste to udělali naschvál, protože nejste vůbec hodní. Bla, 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 bla. No co jsem udělal já? Ty jsi neudělal nic, kde, ale hod, prostě když mě provokuju, tak pak omylem jsem tě potrestal, promiň, už to nebude opakovat. Omylem? Já myslím, že to bylo schválně, já jsi to viděl. Ne, nebylo to schválně, bylo to omylem, neříkej nesmysly, horňáku. Já neříkám nesmysly, co se o mě myslíš. Jseš zlej, horník je zlej, kde, nebav se s ním, bav se jenom se mnou. Ty jseš zlej. Horník je můj nejlepší kámo, s tomu věřím se na to zekne. Přesně tak. Když horník by mohl být tvůj táta, kde? A co, je to moc dobrý kámoš, nezávid na se kamarádství. Já mám taky dobrý kámoš, jmenuje se Oveskas. Co, že jsi můj kámoš Oveskas, jsem si o tobě myslel víc jako. Už spolu nejsme kamarádi a proto bych si potom měl zasloužit 10 bodů za to. Gratuluju, Oveskasi. Oveskasi, já ti nedám 10 bodů, jestli se mu nebudeš kámoš. No a když mi oni dva dají, to je 20. A to je víc než 10, protože kdyby se s tobou kamarádil, tak mi dají 0. No ale chápeš, že horní nějaký doby taky 10 a já mu dám taky 10, abys nevyhrál? To nevíde, doufám. Jako měl bys spíš udělat něco pro to, abych já dal 10. Když ti dá 10 a i horník 10 a vyhrál. To nevím, co bych měl udělat. Když mi pro mě dá teďka 10 a ty bys mi dal za co 10? Za to, když se mnou budeš zase kámoš. A musím to říkat, že jsem s tobou kamarád, nebo? A můžeš to říct až potom, co budou všichni hlasovat. Takže já si mezi tím vymyslím nějakou pohádku. Jasně, ty budeš jako říkat nějakou pohádku o čem? O tom, proč se s tobou kamarádím. Nějaký výmysl, víš co? Stačí, když řekneš pravdu. No já řeknu pravdu, já řeknu, že jsme kamarádi. A to je pravda, jo? No, to je pravda a to řeknu a potom ještě za to dodám pár věcí. Ok, ok, tak dobře, už tady mám grill, protože jako to je ta nejvíc ohnivá věc, co existuje, mám tady chili koření. A ještě sem dám asi něco dovnitř, přemýšlím, co, asi záchod, tady udělám speciální záchod, který bude používat oheň, nebo tam vůbec potřeba voda, takový se používal i v prvním století, myslím. Můžu ho vyzkoušet. Jo, jo, horníku, pak ho přijď vyzkoušet, tohle bude ten nejvíc hustý záchod, co jsi viděl. Tak super, už se těším, aspoň dneska nějaký pozitivní věci. No, já udělám ten nejlepší záchod a za ten záchod bys mi nedal nějaký body, kdyby byl fakt hustý. No, když bude fakt dobrý, tak to určitě dám. Jako bude to jeden z nejlepších záchodů, co jsi ve svém životě viděl, horníku. No tak to je jasný, že dám body, určitě. 10 by nešlo? No, pořád jsem nezapomněl na to, co dělal Kidovi, takže 10 to určitě nebude. No, fajn, ale tak doufám, že aspoň hodně. Už dám ten záchod, bude to fakt moderní. Jo, už se těším. A jak se ten záchod bude používat? Asi takhle to bude obestavěný, tady to dám pryč. A nespalí se mi zadek. Jak se říká, dobrého nepálí, takže ne, ty jsi dobrý, ne? No, jsem nejlepší, takže určitě ne. Teď se takhle čupne a půjde se kadit. Hodinko, chceš ho jít vyzkoušet? Jo, můžu už teďka. Klidně, jestli se ti hodí na záchod, tak můžeš. Jo, tak jdu, teďka jsem za mě nějaký sušenky. Dobře, tak to aspoň bude nový. Hej, kde, pojď se taky podívat na ten záchod, to jsem vymyslel já. Jo, počkej, tady upravím trošku ten slom a můžu jít. Tak jak to funguje? Oveska, si pojď se podívat tohle speciální záchod, na který není potřeba prostě voda. A jak splachuješ? No hned tu vidíš, kde, pojďte sem, tohle je představení mojího nového záchodu. A já tam ještě napíšu jméno, tohle jsem vymyslel já, jako lávový element. Ten záchod se jmenuje, bude se to jmenovat asi... Záchod 3000
69. A to je vtipný. Já vím, je to vtipný, kde? Proč na 3000? No, protože prostě z budoucnosti a takhle si sem prostě přijdeš a ty dveře jsou špatně, sakra. A takhle si čupneš a začneš prostě Proč vylezveš maso? Protože mě se nechce kadit. No dobře, já to jdu vyzkoušet. No, viděl jsem, že nemáš čili, tak po čili mi to nelíp. No tak si dej čili klidně. Ne všechno! A bude to trošku párvější, já si dám všechno, mám hlad. O, veska si proč pořád piješ, ještě máš takovou žízeň. Tady je horko, já jsem dehydratovaný. Horníku, nevím, jestli chceš úplně zkoušet čili, no. Měl jsi to někdy. Jo, to pálí, to strašně pálí, dejte mi napít. No a tady máš vodu a jako počkej si na záchodě, potom bude ještě větší rodel. No, proč ho pít? No to tady nechci být. Už tam vem, dobrý. Kde koukej, fuj, já ty tu vodu nechci, ten nechutný padej pryč mýho vanbloku, tlrapná vodo. To nějak pálí ten zadek. A už chadíš? No co to je, to nějaký velký, já jsem, co to je? No ono to začalo hořet, o můj bože, Honíku, ty to přednáš tím čičeli, to vybouchlo! Co to bylo, co mi to vylezlo ze zadku? Padej pryč, vypadněte! No, já mi se chtěl něco ukázat. Ještě potřebuji. A můj bože, padej! No už jdu, no, tak jsme mi dal to chili. To ty jsi ho vzal sám? Ne, vzal, ty jsi ho nabídl. Ne, myslím si, že ne. Ovečka si proč mu řekla, že si vezme chili? Já jsem mu to neříkal, jsem přišel až potom. A kdo ti to řekl, horníku, ať si to vezmeš? U ty? To podle mě ne, ještě musím si tak udělám dveře. A existují něco jako lávový dveře? Jo, můžeš udělat takovou, že ta láva teče jakoby dolů, víš co? A přesto projde jenom ten, kdo v lavě může vydržet. No to je pravda, tak to udělám. Díky za tip, ty trapný vodňáku. No vidíš. Můj bože, zase urážíš. Seš trapný, přes mi poradil, neměl jsi mi radit. Nikdo se to neprosil. A jak přejde mi přes ty dveře? Budete si muset pohnout. Aha. No já se rozteču, ale. No, ovesky si bohužel si budeš muset dávat bacha, tady se dá totiž takhle projít. Ukáž, jo. Takže to lávají dovnitř nebo ne, jak to prochází. Ukáž, jo, to je v pohodě. Jo, to je docela dobrý ty dveře, díky za tip. Aspoň si poděkoval. Teda chci říct, neděkuju za tip. Já vím, že jsi hodný a poděkoval jsi od srdce. Říkám, že neděkuju, ne! Já slyším, že ano, děkuji. Kdyže říkám, že neděkuju! To jsi mu děkujete, aspoň to je hezký, že jsi mu poděkoval. Hej, vy jste na mě, kašlu na vás, nejste kámoši. Tak jo, tím ještě lepší. Já jsem kámoš. No ty horníku, jo, ale teď je záchod zavřený. Ach jo, tak teď nejsme kámoši. Tak nejsme, mě to nezajímá, jestli uděláme ještě nějaký lávový asi, jakoby lávový baz. Výřivku, lávová výřivka tady nahoře bude, to bude hustá. Jo, výřivky ty mám nejradši. Jo, ale nevýřivky u mě, horníku. A vždycky ještě nějakou jdu, tak já tam přijdu, tam jsou lidi. A potom ještě odcházet. Co, proč by odcházel do veska, si chápeš to? Jo, jasně, to asi. Co kdyby přišel horník tobě na návštěvu do výřivky, to by bylo super. Já tu výřivku umím lávovou, takže je mi to jedno, jestli se tam třeba pokadí. Tak on počíš nějaký armor, to vydrží, já si myslím, že by do té výřivky přidal hodně ingrediencí a svojí osobnosti. Já si taky myslím, ale veska se ve mně vyzna. Jak to jako myslíte, jako osobnosti, co to je za blbost? Takzvaně nálož energie. Kde by to energii vzal? No, to nevím, právě proto musíš pozvat. Já energii nepotřebuji, já mám energie hodně. Radši mi porad, jak mám vytvořit počítač, co funguje na vodu. No jako to podle mě nepůjde. Počítač potřebuje teplo, aby vůbec fungoval. Jako ty to budeš mít sice hodně dobře chlazený, ale zamrzne ti to. A vím, já to nemůžu skoro stavět nic, ledlo je na nic. No jako jo, okonečně to přiznám, mám to nahraný, díky. Okay, já třeba vyhraju nad tebou. Jako, jsme domluveni s tím kamarádstvím? Jo, zatím jo. Jo, už mám počítač, mám tady postel, mám tady super moderní záchod a ještě něco by to tady chtělo, co mi tady třeba chybí. Sprcha! Já se sprchu pravidelně a no vlastně já můžu mít v té lávě, já to sprchu nepotřebuju. Ty by se si tak nesprchoval. Sprchoval bych se minimálně jednou za 3 týdny. Jo, to je celkem pravidelný, já se sprchu jednou za 4 roky. Fakt? A kolikrát se sprchoval za svůj život? No, to když to viděli, tak to vychází na 12,5. Počkej, to znamená, že moje kolik? 300 let? Co? Ty nemůžeš počítat? Míň ne. Já nevím, kolik má, neumím počítat, ty to víš, kolik má oveska, sej? Jo, ale neřeknu to. Kdy, kolik je horníkovi, nevíš, že jsi tak dobrý kámoši?
nevím, ale prostě hodně a to stačí. Já jsem Kidovi řekl, že mi je 20 a Duprady mi je 50. Okej, jako Kidovi jsou 4, to je docela velký rozdíl. No, myslíte v pohodě? No jako, asi jo, jako hlavně, že si rozumíte. No, kdy ti jo, ty si snad s ním nerozumíš. S Kidem? No. Moc neotravnej. No, to je ten problém právě. To ti vadí? Ne, to, že si s ním nerozumíš. No, ale se s ním nerozumím, že je otravný a prostě mi leze na nervy, jak pořád říká nesmysly. No to určitě, když ty takový chytrý kluk, kde víš, že bohu teďka nadávíš, že říkáš nesmysly. Co, prostě mě říká, byl smutný. Já jsem se tě zastal, no. A on prostě furt nadával. Já vím, že spali kámo nás odbouchala, ale já nevím, pozdě hejtuje. Kde? Už měla seš pěkně na nervy a ty odpadl ještě poslední kousky kobostouna a mám to hotový vynubové, jak jste na tom? No co jsem ti udělal, že mě tak hejtuje. Kde nebreč? No já jsem si tady být dobrý kámo, a ty nějaká pomlouvá. Já už to taky asi mám. Oveska, jak seš na tom, už vymyslel z toho chlazení? No mám tu ledničku místo počítače. Aspoň tam je jídlo. Ale tak lednička, jo, to dává smysl, jako ten nudný, počítač je zábavnější, nube. Bohužel. Nevím, s čím si tady budu hrát, pořídil jsem si mazlíčky. Co tady bouchá? Já ty odpaluju nějaký cobblestone, protože jste mi sem dali ten led a jsou tady cobblestone, který vůbec nejsou můj element, takže dávám pryč. Co ty jsou moje, co s tím děláš? No právě, jsou tvoje a nechci to tady mít, protože je to hnusný, a teď chci mít hezky lávu, oheň, prostě teplý věci a ne nějaký trapný kamínky, ty jsou pro nuby, vůbec nehřejou. Ach jo, nechci se podívat na moji stavbu, že už to mám. Už půjdu horníku, počkej. Kde ty už to máš? Jo, já už to mám, já už jsem připravený. Fajn, tak už můžeme jít, odpálím ještě pár těch TNTček, na to neodpálí ten. O můj bože. Ovisko si to nic neodpálilo a už na to radši kašla nebo nic odpalovat. Můžeme teda jít. Prvně bych šel asi teda k tobě horníku, no. Jo, tak pojďte ke mně, prosím. To bude taková vonavá návštěva, když tak se vemte plnový mask, kdyby vám to vadilo. Jako vypadá to tady celkem dobře, kde máš svého nejlepšího kámoše Kyďáka, Smraďáka, fuj. On přijde už taky, jo, tady máme masku, kdyby někdo potřeboval. Chcete někdo masku proti tomu, abyste to necítili? No, já asi si vezmu masku, veska tu už máš. Já si pořídím, no. To je tady, to je, ne, to je, přesto nic neuvidíš, tady to je lepší. Okej, jak ta maska jako funguje? No, to ti kolem hlavy udělá, abys to necítil. No, počkej, tohle to za bazén. Co, jaká maska? Nemá ta maska náhodou být naopak, no ti to kryje všechno kromě nosu. Jo, no fakt to nefunguje, přes cítím tvojí smrad z pusy. Tak si počkej dolů. No, tak a máme jít teď. No, takže jako první tady máme speciální atrakci pro děti a to je skákání do hovínek. Jadu první, uhu! Foj! To je příjemné, že? Nesmrdí to. Já se hovínka, jo, to je slanda. Že jo, jak tady přelítá. To bys to líbí, oveskasy. Ne, já si to ani zkoušet nebudu, jak si to můžete užívat. Co to máš v ruce? Tak, abys poznal, že jsem to já, ne. Okej, to je docela chytrý. Každopádně fakt to smrdí, jdeme dál, horníku. Měla pí nohy, počas to otřu od tebe. Tak, otru. Fuj, ne, nech mě být. No, jako další věc musíte najít vchod do mého tajného bunkru. Okej, já to najdu. Kde to je, vidíte to někdo? To bude někde tady, ne? Já nevím, to bys měl vědět, ty horníku, když to stavěl. No já nevím teďka, kde by mohl být. Já jsem to našel už, ale nevím jak vy, jako jestli chcete poradit. A kde to je? Horníku sladu, já jsem tady našel tvůj tajný vchod. A jo, já jsem ho dal tady. No, za to bys měl zasloužit 10 bodů, ty bys tam nějak natrefil, víš co? Jo, tak to možná jo. Tajný vchod, vstup zakázán Bouchalovi, o můj bože, když to není vůbec tajný dolů. Ej, co vstup zakázán Bouchalovi, achy jo, tady porušuješ jiný pravidla. A kdo je ten Bouchal? Tam si možná měl napsat radši Bucal, nebo tak, ne? A to já jsem Bouchal a teď vypadá úplně jako v jeskyni. No, tady to je moje taková tajná gamingová místnost, mám tady postel, která je trošku špinavá, potom asi 4 záchody nebo 6-5, nevím už. A máš jí tady fakt hodně a sušenky, kde ty tady nejseš? Jsem, já jen tady nevidím ty tmě. O můj bože, kde mám tě nosit? Kde ty máš torč, kudy jsi do ruky? Jo, díky, kde je točka? Tady. Tyhle torčky jsou dobré, ne? Tady můj gaming PC se tam, kde hrou Roblox. Ty hraješ Roblox a baví tě to, já taky hru s Oveskasem. Já hru s váma někdy. Jako jo, jsi to největší noob z nás. Největší noob se stejdy, jsme hledali takovou tu jednu holo. Jo, to je pravda, no. A já nemůžu na to, jestli mi to seká, se podívat ten počítač, to lepší nemám. Jako jo, je docela trapný, a kam to pokračuje tady dolů? No, tak dolů bych se radši nedíval. Fuj, proč je tady tolik horníků a... Co je tady to uprostřed, Oveska, si vidíš to? To nějaký
kult. No tady mám zase jídla. Já to asi vidět už nepotřebuji, horníku, to co jsme poslali pěkně nechutný. Jdeme hlasovat a pro horníka, kolik mu dáváte do bodu? Já mu dávám 10, protože vynalezl jakože zdroj nekonečný energie. Jo, díky, kde. Horníku, já tě taky obdivuju, našla jsem tvůj tajný vchod, my jsme dobří kamarádi, taky ti dávám 10. Jo. A co ty, Bouchale? Já, jak je to nechutný, já mám, jsem celý ulapený od toho tvýho bazénu, dávám jeden bod, takže máš celkově 21 bodů. Cože, ty jsi tak zlej, Bouchale, prostě vždycky na hodnocení nejhorší hodnotitel. Pojďte teď ke mně! Horník, 21, napíšu to sám, jo. Jo, radši to zapíš, ať na to nezapomeneme. Budu mít lepší skóre než Bouchale, aspoň tebe mít 0. To tam nebudu, takže dámy a pánové elementálové, já bych vás chtěl uvítat na mým elementálním ohnivým vanbloku. Můžete vidět, že je to sopka, vidíte? Na to sopku moc nevidím, a vidím lávu. Já myslím, že to je domek. Jako je to sopka po tom, co vytekla, chápete, ne? To mu se říká erupce, ne? No, tak sopka, co erupovala a tady je ta výřivka, pojďte do ní. To je hodně teplá. A tam se může kakat? Jako, asi jo, to se stejně spálí, obecně si tam nechodí, nebo se proměníš v obsidian. No já tam nechodí nechci, ale horníku, dokážeš tam udělat ty aktivity, co jsou velmi oblíbené pro tebe? No, to je o ničem. Tak, teď můžete jít dovnitř, pojďte tady sem dolů a tady je to hodně o dost lepší vevnitř. Obecně si teď jakoby, asi si zacpí nos a proběhni to. Dělej! Počkej, mi něco napadlo. A pak pojďte tady dovnitř, si můžete vidět mýho mazlíčka, který je, pojď sem. No, jsem senka doplával. Teď to je záchod, koukej, ten je hrozně dobrý, obecně si co děláš? No to nefunguje, pořád je tak teplé. Dobrý, dělej, pojď dovnitř. Ty jsi mi to tady zamrazil, ty nube. Prosím. Tak, lepší. Jej, já jsem tady udělal trošku. Doufám, že to neuvidí Boucha. Hej, já tam teď nejsem, počkejte na mě, už dovnitř. To nejde zavřít, takhle to nálož. Co se tady děje? Jejda. Co se tady jako... Oveska, si co děláš? Já si potřebuji chladit. No, tady můžete vidět teda... Horníko! Tady můžete vidět záchod, tady je počítač, tady mám postele lávový, tady je můj magma cube a tady mám grill. Zabij ho, kde? Jejda. On umřel. Oveska, si kolik mi dáváš bodu? Ty jsi mi tady zničil, fuj, hnusná voda. Dávám ti třeba jeden bod, protože ten tvůj mazíček, ten nechá jim dýchat, protože... Nebo v nedru. Jeden bod, OK, kolik dáváš ti oveska se? To se vypaří ta voda a my jsme kamarádi přece, že já musím dát plný počet. Takže mám 11, ty dával jsi jeden, že jo, horníku? Jasně. A ty kde? No, podpal jsi mě balák, pan mě ho odbouchl a pak tady nic zajímavého nemá se a umzel tím mazlícek, takže tak 2 body. Takže 13 celkem, to je, no oveska si máš víc, tak jdeme dál. Však ještě jsem nebyl na řadě. Ty říkáš, že dáš 10, ne? Já jsem myslel, že jsi chtěl říct, jako kolik bodů už mám teď. No, já budu mít víc než ty. No uvidíme, se teď týká ke mně. Ten Bouchan nějaký zmatený. Já budu mít víc než oveska, uvidíš. Jo, jdeme k tobě, kamaráde. Tak jo, oši, vy víte, že jsem s ním kamarád, protože se kamarádi zmyjou, to byste přece nemohli odmítnout. Tak jo, tak vítejte v království. Co to je pěkná kočička? To je ledovej panter, ne? No je, to je Líza z těch Simpsonů. A pozor na toho Snow Golema, jo, to je Arnoš, on tě těžek zmlátí. Jo, čo Arnoš, te? Ale nemusíš ho mlátit, a to jsou moji mazlíčci, slimové, takový ledový. OK, to je docela hustý, a proč jsou tady všechny ty dorty, a co tady vevnitř, co je tohle? Jsou zbraně, no když si to házej na svoje. Ukáž. To nic nedělá, nech toho, horníku. Co to je? Pozor. Co jste mi to udělali, hej, co jste mi to udělali s barákem, ne vy jste to zničili, kidovi. Co děláte? Co to je za silná dynamit, hoži, proč jste to odpalovali? Já si myslím, že za takovou ztrátu si zasloužím od každého plný počet. No, kide, tak ukážeš nám aspoň to, co není zničený potom, no. No, už to nejde. Se pořád odpaluje, chci plný počet. No, okay, tak nám tady ukáž ještě ten vnitřek, co nebyl zničený. Tady jsou knížky o ledu, tady je lednička s dortama, tady je plyšák. Víš, kdo za to může? Za to může Boucha, protože on to tady začal házet. Pesta, který moje postel. Jako mě tě strašně líto, oveska si dávám 10, napíšu, kolik budeš mít bodů, kolik dáváte vy? Já dávám 12. To dobře, 22, kolik ty jde? Já dávám tak 7. Hej, ty jsi to odpalil u mě. Takže 29 bodů, OK. Tak jo. Dívej se, jak nám to Boucha všem zničil. Jsi fakt nubouchal. Jako, ale kidovi jste to zničili nejvíc, chudákovi, tak nám to tady ukáž, kde omlouvám se, že ti to horník zničil. Já co? No, dejte se, jo, tak tady byla jako vstupní cesta, ta už tady není. Dostaneš ještě like, kde za to, jak ti ublížili. Jo, tak díky aspoň za like. No, tak já budu pokračovat, tady byl lesík s kytickama, tady
zda jen půlka, jo, a byla taková cestička, jo, tak jsme došli z baláku, tady jsem měl takový vstup a tady byla vybavená kuchyně, ale moc toho nezbylo, tady obří televize, ta většina přežila a tady jídelní stůl, ten taky jako přežil, ten je úplně v pohodě. Mňam. Děj se, pochodí to ještě jí. Pochodí to stůl. A co bylo tady nahoře, kde tady byla místnost plná zrcadel? No počkej, počkej, tak tady máme jako vchod do toho stromu, kam jako lezete, tady je ten vchod. Ok, to je jakoby v tom stromu, tak to je hustý, dobrý. To je hustý. A tady jako původně byla loznice, kde tady byly červený, aby to jako zapadlo designově. A tady byly naše postele jako zelená, fialová, žlutá, hnědá. No cože, kde to odpal bouchala, chyjo. A proč tam byly ti zrcadla? No, aby jsme jako na sebe viděli. No, ok, a co tady nahoře, tady kuchyň? Tady byla koupelna, to nevidíte, mají záchod, normálně tu vanu, placku, kyblík, tady byl mop, a ještě něco tady bylo, už nevím co. Proč jsou ty ručníky už hnědé? No, aby tady měl se holník a tady jsem dal jako svůj zupan, který červený, protože to byl jako červený design. A Poliana se vylezla senka, tady taková menší rozhledna a tady mám svůj PC. To je fakt pěkný, ty ručníky. To tu zůstalo. Jako to je fakt hezký, kde já dávám 10. A jo, to je hezký, a to dává ovezkaz. Kolik dáváš, ať první hodnotí horník? Je to fakt, jo, ten tvůj příběh, to všechno z něčeho bouchal. Vlastně, který je úplně zlej, nejzlejší člověk na světě, ani nesplňuje témama, má tam obsidian, ten nubák. A potom ještě, jak jsou ty ručníky, já ti dávám 20 bodů, kde? Co, 20? A to díky, a ty ovezkazy. 20, počkat, já ti dávám, o můj bože, nemůžu vyhrát, klidně dostaneš 10. Takže Kid má 40 bodů? Jo, má 40 bodů, 30, ty jsem nejlepší. A Kide, gratuluju, a promiň, že jsem ti to zničil, už se to nebude opakovat, element přírody je asi nejlepší, já jdu na svoji sopku, která vyhasla. To nevadí, příště už si to nezničíme. No, nezničíme, dneska si jdeme hrát Blockmine. Co děláš? Proč to nefunguje, běž si hrát Blockmine, jsi mi zničil. No, tak já jdu hrát Blockmine a vy nakupujte tam bouka, až jdem teďka CZ!